Krávy do kravínu. Co je? Dobrý den. Kdo je tady, pane? Já jsem jenom přišel pokecat s holkama, jestli nevadí. Ty nemají čas, Emile! Já už jedu. Jako kdo půjde? Nalej těm té latům. Ty vole, sedíte tady 15 minut. Já na všechno dělám. To není pravda. 5 minut tady jsme. Paní Šikula, tak je nechte ještě 5 minut. Jenom pokecáme. A ty jsi kdo? Já jsem jenom kámoš. Oni nemají čas na kamarády. Aha. Sedíme tady 5 minut. Ani 5 minut, jo. Máme právo na tak to. Tak se nemáte v noci jebat. Tobě to říkám hlavně. Spí v noci. Ne, tvůj starý alkoholik, ty vole, a stejně mu roztáhneš. Pak seš do práce nevyspala. V půl čtvrtý dneska ráno si tu měla být. Fakt krávy z kravína, ty vole, ty stará bréka, ty. Prosím tě, do čeho si ty sereš? Když se mě budeš srát, tak Františkovi řeknu, co se stalo loni na Hromnici. Ale Františka si neber do huby, jako... Františka jsem si brala do huby loni! Vypadněte dovnitř v obě dvě! Paní Šifová, ještě nás chvilku nechte. Ty jsi ještě tady? Paní Šifová, ještě chviličku. Frajere, na to nemáš ani postavu, ani prachy. Mně si Hošánku nekoupíš. Já jsem tady vedoucí tohodle kravína. Je do píči. Majuno, ty odsávačky sundá kdo? Jdi sundat ty odsávačky. Paní šéfová, 5 minut ještě. 5 minut? 5 minut, prosím vás, 5 minut nás chcete. 5 minut? Marie, 5 minut uběhlo. Marie, vstávej. Bože, já už zase otravuje. Ty nemluv. Počkejte, paní šéfová, můžu se s váma nějak domluvit? Nechala byste nás ještě si povídat na chvíli? Já bych vám takhle s dovolením nabídnul 200. Co myslíte? Děkujeme. Dám ti klidně 5 kilo, když mi ukážeš kozy. Máš tam nic, ty vás, to můžu vyset. Majuno, kde jsou ty klešti od sávka? Majuno, ty chceš dopadnout jak svoje matka. Jste byli tak laskaví, teď mám přestávku já, kdybyste vypadli z té lavičky. Tak nevadí vám to? No mě to nevadí, ale ráda bych si někam sedla, že jo? Majino, ty skončíš jak tvoje matka, ty vole. Aspoň si to užívám. No to ona si to taky užívala. Teď máme 6 žávat. 4 v děcáku. Tebe mám na krku já. A on byl Imrik vždycky dobrý. Majo, jak je to palen? Ta Věra! Tvrdá půjča. Majuno, to je to mlíko čerstvý. Jo, to je čerstvý. Okay. Nenaplivala si do toho? Že ty kouříš každýho ptáka, ty vole, tak nebudu máchat hubu. Vy chcete to utřít tady, ale nemáte to mokrý? Připadá ti to? No tak už jí to nalož, to musíme jít dělat. Každý nemá 3 prdele času jako ty. No tohle tady neučíme, to je pravda, no. Říkám, má to po mámě. Majuno, ani se neoblíkej, já tě pustím! Pojď ty, jsem jí jedna! Ty jsi moje čupka! A teď, mazej, dělej, užila jsi si dom. No, abyste nebyla škodná, tohle je pro vás. Ale tak ty jsi sympaťák. Jste úžasná, mějte se. Díky, taky se mě.